Takže dobrý den, dámy a pánové, vážení přítomní, já vás vítám na další ukrajinské sondě. Naším dnešním hostem, jak jsem už avizovala minulý měsíc, je pan doktor Petr Kolář, je to absolvent vědeckých informací a knihovnictví a také etnografie a folkloristiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Takže další z dlouhé řady absolventů naší univerzity, které máme příležitost tady přivítat. Takže děkuju. Já si dovolím doplnit charakteristiku našeho dnešního hosta, přestože asi drtivá většina z vás ji zná. Pan Petr Kolář je manažer a bývalý diplomat, působil jako velvyslanec ve Švédsku, v Irsku, ve Spojených státech a také v Ruské federaci. Také pracoval v kanceláři prezidenta republiky jako poradce pro evropskou integraci a Balkán a v současnosti mimo jiné spolupracuje s think tankem Evropské hodnoty. Takže tolik k jeho charakteristice a protože naše dnešní sonda se jmenuje diplomatická, tak já bych začala takovou otřepanou citací, parafráze Clausewitze. Ono se říká, že válka je pokračování politiky jinými prostředky a mě by zajímalo, jestli si pan Petr Kolář myslí, že to platí stále i v 21. století. Tak jednak děkuji ještě jednou za představení, za pozvání. Bohužel, jak se ukazuje, platí. Není to žádná radost, ale když selžou diplomaté, nebo když se nedaří diplomaci, tak se může stát, že začnou chrastit zbraně. Ono upřímně řečeno v té diplomaci, to často je tak, že pokud tedy máte konfrontaci, s někým, máte nějakého protivníka, se kterým vedete ta diplomatická jednání, tak je dobře, pokud máte možnost mít za sebou i nějakou jasnou, konkrétní sílu, kterou můžete použít, minimálně jste schopni přesvědčit toho protivníka, že v případě, že diplomatická jednání selžou, tak tu sílu použijete. A musí to být podáno dostatečně věrohodně, aby nebylo zřejmé hned od začátku, že blafujete. Prostě jsou určité kultury, které rozumí jedinému, a to je síla. A pokud při těch diplomatických jednáních jste odhaleni, že tedy pouze blafujete a tu sílu nejste připraveni použít, tak je to potom často výzva pro toho vašeho protivníka, aby tedy tu sílu uplatnil, protože se nebojí revanše. Takže je dobře, když máme dnes tu možnost být součástí Severoatlantické aliance, která respekt má mezinárodní jako organizace obrana, která ale disponuje také dostatečnou silou k tomu, aby mohla ty, kteří nás ohrožují, zastrašit nebo tedy zahnat. Vidíme, jaké to je, když potom někdo v té alianci není a je napaden a aliance jakožto obranná organizace, která teda brání své členy, řekne, no tak nám se to nelíbí, ale nejste náš člen, takže my vám třeba nějak pomůžeme, ale neplatí to jeden za všechny, všichni za jednoho. To je ten článek 5 Washingtonské dohody, součástí aliančního základu. A proto se třeba teď také Švédsko a Finsko raději rozhodlo opustit politiku neutrality a do aliance vstoupit. Mě by zajímalo, kdy se z vašeho diplomatického pohledu situace na Ukrajině vymkla politikům a diplomatům z rukou a začala vlastně směřovat k tomu konfliktu, který můžeme pozorovat teď. Jestli to bylo v roce 2014 v souvislosti s ruskou anexí Krymu, jestli to bylo až letos v únoru, tedy v roce 2022, anebo jestli je to takový nějaký, řekněme, dlouhodobý neřešený problém téhleté části světa, který prostě doutnal pod povrchem a který ve chvíli, kdy se rozhořel, třeba ani nezůstane omezen na tenhle region. Jak to vidíte? Tak já doufám, že se nerozhoří. My máme jednu velkou záruku,
kterou zatím tedy uplatňujeme efektivně, a to je právě Severoatlantická aliance, která jako odstrašující faktor působí zatím, zdá se, dobře. Kde ten problém vznikl a kdy tedy bylo jasné, že to směřuje k tomuhle konfliktu? No, já upřímně řečeno, ještě v únoru jsem nevěřil, že to bude konflikt takovéhohle rozsahu. Odhadoval jsem, že to Putin nevydrží a to nutkání, které v sobě dlouhodobě má, bude realizovat, ale jenom na východě Ukrajiny, případně na Azovském pobřeží, tak, aby si zajistil přístup na Krym suchou nohou. Ale akci tohodle rozsahu jsem nepředvídal. Jakkoliv jsem tedy, říkám, byl ten, který byl označován za válečného štváče, protože jsem prostě varoval před tím, že se ten ruský apetit vzít si, já jsem tehdy říkal, část Ukrajiny projeví nějakou vojenskou operací, ale že to bude takováhle akce a že to bude, když oni tomu teda neříkají válka, takže to bude válka v celém rozsahu se vším všudy, to mě nenapadlo. Kde ten problém začal? Já si myslím, že to začalo už dávno, dávno. To není nic nového. Prostě to pokušení pana Putina je dlouhodobé. On už, když se rozpadl Sovětský svaz, tak si myslím, že jako velmi trpěl. On nechápal, podle mě, jak je možné, že se rozpadl Sovětský svaz bez jediného výstřelu, nebo tedy, když vynecháme potom, co se odehrávalo kolem Bílého domu, takzvaného Bílého domu v Moskvě. Takže se rozpadl Sovětský svaz a vlastně to šlo bez války. On byl cvičen k něčemu úplně jinému. Je to prostě verbovčík KGB, který se tím chlubí. Navíc on je na to pyšný, že je cvičený v Dzeržinského akademii a jemu se najednou zhroutil svět, po který on byl školen, cvičen, aby mu pomáhal, aby jako verbovčík získával sympatizanty pro ideu Sovětského svazu a vítězství proletariátu celosvětového. A najednou to nebylo a on byl na té straně těch poražených, i když se celá ta koncepce toho rozpadu vlastně vnesla v jiném duchu. My jsme, teda my, v té době ještě ani tak ne moc my, jako Češi a Slováci, Československo, ale hlavně ta vítězná strana té studené války, vlastně celou dobu se snažili přesvědčit Rusy, že oni nejsou poražení. Že poražený je sovětský komunismus, ale ne Rusové jako takový. Že oni jsou součástí té vítězné strany. Že mají příležitost, tak jako jsme ji dostali my, vybudovat nové Rusko. Demokratické, prosperující, spolupracující se Západem. Bohužel ty první roky ukázaly, že tu příležitost Rusové neuměli uchopit tak, jako jsme to třeba dokázali my. Přes všechny naše nedostatky privatizační a já nevím jaké, co tady byly, tak přece jenom jsme tady tedy vybudovali demokratickou společnost a stát, který má své demokratické instituce, má svobodné volby, má pokojné předávání moci po volbách, integroval se do Evropské unie, do Severoatlantické aliance. V Rusku ty první léta vypadala dost chaoticky, a je to něco, co dodnes řada Rusů, kteří to zažili, vnímá jako hrozné ponížení, jako stav chaosu, který znamenal, že oni ztratili svoji důstojnost a že vlastně oni opravdu byli poraženi. To, čemu my jsme říkali demokratizace, tak ti běžní Rusové nazývali děrmokratizací. Děrmo znamená v ruštině vulgární výraz pro lejno. Takže pro ně to bylo prostě období, které znamenalo fakt ztrátu základní důstojnosti. Obchody zely prázdnotou, lidé nedostávali platy, oligarchové se tam prali o vliv,
novinářům se uřezávaly hlavy, pokud po něčem šli. A prostě byla to doba, která byla dost divoká. Do toho prezident Jelcin, kterého my jsme na Západě tedy tak trošku adorovali, malinko uměle, tak byl vnímán těmi běžnými Rusy jako trošku šašek. A pamětníci si možná pamatují na jeho volební kampaně, jak tak jako podivně, skoro ještě hůř než Karel Gott, křepčil na pódiu nekoordinovými pohyby, se tam snažil tedy předvést nějaký výkon, nebo jak nevystoupil z letadla v Shannonu, když na něj čekala irská prezidentka Mary Thompson. On se vracel ze Spojených států a měl mezipřistání a tam čekala s červeným kobercem. On vůbec nevystoupil, protože byl tak opilý, že nemohl chodit. Nebo když svoji sekretářku jen tak mimochodem zatáhl za podprsenku a práskuny, až ona vyjekla. To všechno bylo natočené, pak se ve Finsku stalo, že si myslel, že je ve Švédsku a naopak. Prostě pro ty běžné Rusy to bylo období, které neměli rádi a dodnes na ně nespomínají rádi. My jsme to brali tak, že se tedy už začínají konečně točit ty filmy s Jamesem Bondem, kdy Američané a Rusové spolupracují v tažení proti nějakému zlořádovi a zlosinovi, který chce ukrást atomovou zbraň a zničit svět, a ta ruská a americká rozvědka spolupracují a že to takhle jako bude čím dál tím lepší. No ono to tak opravdu nebylo. No a pak se tedy stalo, že šikovný malý mužík jménem Vladimír Vladimirovič Putin, který působil do té doby částečně u Sobčaka v Petrohradě. To byl starosta, takový významný, známý starosta Petrohradu jako jeho tajemník, tak najednou se jakoby dostal blíž k Jelcinovi, pak z něj Jelcin udělal šéfa FSB a nakonec se stal jeho nástupcem. A ještě v té době, než se tedy stal tím zvoleným prezidentem, když Jelcin rezignoval a Putin byl ten, kdo byl jím vybrán jako jeho nástupce, nebyl to Němcov, nebyl to někdo jiný, i když tam ty aspiranti byli, vybral Putina, protože Putin asi jako správně cvičený verbovčík uměl tomu Jelcinovi se přiblížit nejlíp a garantovat mu, že o něj bude postaráno i o jeho rodinu, že nebude vyšetřováno řada těch věcí, které se děly při té takzvané privatizaci v Rusku a tak dál. No, tak se vlastně stal tím zastupujícím jako premiér, se stal tím zastupujícím prezidentem a pak byl teprve zvolen. A v té době, kdy tedy to bylo těsně před koncem roku 99, Putin publikuje na stránkách webových stránkách Úřadu vlády Ruské federace svoji představu o tom Rusku v novém miléniu. A už tam naznačuje docela jasně, jakou má vizi. On tam říká, že Rusko může přežít pouze jako velmoc. A to je zřejmé z toho, ale i potom, jak se dál chová, že Rusko nemůže být velmocí, pokud nebude mít Ukrajinu. Zároveň už tam naznačuje jasně, že Západ v jeho pojetí, ten liberálně demokratický Západ, je odsouzený k zániku. Je to prohnilá entita, která jako je ovládaná různými devianty. To jsem potom slyšel mnohokrát od ruských politiků, včetně Lavrova, že vlastně je to dekadentní sešup civilizace a kultury a tou skutečnou jedinou opravdovou baštou těch tradičních správných křesťanských hodnot je to Rusko, tedy to putinovské Rusko. A to, že tomu lidé uvěřili a uvěřili tomu v takovém masovém měřítku, to je taky neuvěřitelné, co se jim povedlo. Putin, cvičený, jak jsem říkal, verbovčík komunistické Dzeržinského akademie KGB, tak je najednou vnímán jako jakási ikona, jakýsi zachránce těch tradičních křesťanských hodnot v Rusku, ale i v Evropě. A když se bavíte i s běžnými Rusy, tak říkají, no ale vy jste opravdu dekadentní, jak je třeba možné, že v Irsku, v takové katolické zemi, je premiér gay? No, to přece by se u nás nikdy nestalo. Mimochodem, v době, kdy já jsem dělal velvyslance v Rusku, tak Petrohradský soud vydal judikát, podle kterého je homosexualita postavena na roveň pedofilie. A ten ruský
politický systém se velmi úzce spojil s pravoslavnou církví, tedy s tou pravoslavnou církví, tou oficiální. Je tam řada pravoslavných kněží, kteří jsou perzekováni a kteří s tím mají problém, ale patriarcha Kiril a ta věrchuška té pravoslavné církve kolaboruje s Ruskem velmi. A já jenom, abych k té vaší otázce se vrátil a neodbočoval, vlastně už tehdy bylo zřejmé, že pan Putin se pokusí nějakou formou restaurovat tu velikost Ruska. Jestli to bude Sovětský svaz, nebo to bude nějaká ruská říše a on bude tím carem. To zřejmé nebylo, ale ta jeho touha, a on se k tomu vyjadřoval mnohokrát, ta jeho touha obnovit Rusko jako mocnost, světově uznávaná mocnost, která bude vlastně navazovat na ten Sovětský svaz a bude tou protiváhou Ameriky a toho Západu, tak to je utkvělá dlouhodobá představa pana Putina. Když si vzpomeneme na jeho projev ještě jako prezidenta, než tedy skončilo to jeho první období, nechal to Medvěděvovi, 2007 na Mnichovské bezpečnostní konferenci, tak on tam tehdy vyjádřil se v tom smyslu, že největší geopolitickou katastrofou 20. století je rozpad Sovětského svazu. Ne tedy světové války a gulagy a miliony mrtvých a nacistické koncentrační tábory, ale rozpad Sovětského svazu, největší geopolitická katastrofa 20. století. Takže on tu touhu po tom restaurování toho velkého Ruska vždycky měl. A i teď se vyjadřuje v tom smyslu, pokud by tedy Rusko nemělo uspět a mělo by být poraženo, co je ten svět bez Ruska? Takový svět nemá význam, nemá žádný smysl. A to říká člověk, který má k dispozici jaderný knoflík. Takže z toho důvodu musíme brát všechno, co ten člověk dělá vážně. A taky podle toho vypadá teď ta naše politika k Rusku, bohužel, která je do jisté míry ovlivněná právě tím, že jsme paralyzováni obavou z toho, co on všechno může udělat, protože se projevuje jako totální despota, jako člověk, který vlastně z Ruska udělal korporátní fašistický stát a jako diktátor může vlastně všechno. Všichni, kteří jste viděli ty takové ty rozhovory jeho třeba s jeho podřízenými, jestli jste viděli, když mluvil s Naryškinem, jak Naryškin, šéf tajných služeb, vlastně stojí a klepe se před ním jako zajíček, králíček před kobrou, fascinovaný tím svým velitelem, který se mu vysmívá a který nechce slyšet, jaká je realita na ukrajinském bojišti, protože on to přece ví a ten šéf tajných služeb místa, aby mu říkal pravdu a říkal mu, jak to je, tak si netroufne vůbec oponovat. Na tohle už ale dojelo poměrně hodně diktátorů, že nebyli vlastně ochotni přijímat ty informace tak, jak reálně odrážejí skutečný stav. Vy jste vlastně nastínil v takovém dlouhém záběru tu realitu, ze kterou my se dnes potkáváme, ale ona to není jenom realita válečná. Vy jste vlastně otevřel několik věcí, které souvisejí i s tématy typu Gerasimova doktrína, hybridní válka, informační válka, protože tohle to všechno jsou vlastně záležitosti, které vytvářejí obraz nepřítele, které hlavně jak z toho ruského hlediska nabízejí způsoby, jak v podstatě ovlivňovat, ať už tedy dění na Ukrajině, anebo vlastně rozvracet i, řekněme, určitou míru politické soudržnosti v dalších evropských státech. Mě by v téhle věci zajímala jedna, teď už jakoby opravdu vysoce aktuální záležitost, když uděláme skok do těchto dnů, protože k těm kontextům se potom ještě dostaneme, které jsme zatím nepojmenovali. A to je vlastně i využívání materiálů, které sami o sobě jaksi vznikají z ušlechtilých pohnutek, ale mohou se vlastně stát velmi nebezpečnou zbraní v rukách ruské propagandy. Konkrétně mám samozřejmě na mysli velké téma těchto dnů, zpráva Amnesty International, té jejich mezinárodní organizace, nikoli té ukrajinské pobočky, která samozřejmě pojmenovává i důležité věci, které se dějí na ukrajinské straně, samozřejmě včetně možných válečných zločinů a podobně, ale právě ta snaha o maximální nestrannost vede k tomu, že tahle ta věc může být velmi snadno zneužitelná. Může to mít nějaký praktický dopad z hlediska třeba snahy řešit ten konflikt? Samozřejmě, víte, jako to je, je to tak, Amnesty International je organizace, která má dávat pozor, má dohlížet na to, aby nebyla porušována lidská práva, aby nebyly
činěny protiprávní kroky, které vlastně si nemůže dovolit potom ten právní systém nějak kontrolovat. Jenomže tady jsme ve válce. To je asi tak, jako když se Červený kříž za druhé světové války nechal zneužít k tomu, že se nechali pozvat jeho představitelé do koncentračních táborů, kde nacisté ty vězně některé vybrali, umyli a nechali je tam před kamerami a před návštěvou z Červeného kříže pinkat si volejbal a vyšívat. A pak to tedy bylo zneužito samozřejmě nacistickou propagandou. V té situaci na Ukrajině je to tak, že pokud Amnesty International posuzuje jednotlivé případy, aniž by vnímali celkový kontext, a to je tak, že Ukrajina je napadena, že tam jsou vojáci cizí mocnosti, kteří tam nemají co dělat, které tam nikdo nepozval, tedy oficiálně, vynechme ty separatisty, tak vlastně nahrávají putinovské propagandě, která si s tím jako velmi efektivně dokáže pohrát. Oni dokážou přesně vystihnout ten slabý moment toho západu a to je to vlastně, čím my se na jednu stranu pyšníme a co je naše obrovská výhoda a to je ta svoboda slova a respekt lidským právům a k vládě práva. Když tedy to posuzujeme jaksi objektivně, tak v té válečné situaci to je prostě zneužito až Goebbelsovsky, myslím. Svého času byl takovým velmi využívaným zdrojem propagandy ruské, hlavně domů, dovnitř pro vlastní obyvatelstvo i český prezident Miloš Zeman, který nakonec pod tlakem okolností, zdá se, alespoň částečně prokoukl, prohlédl. Takže já bych vyzýval k velké opatrnosti, protože tento dobře míněný posudek, který prostě reflektuje to, co se odehrává na bojišti, jakoby ignoroval fakt, že tam je válka a že válka je svinstvo. Že ve válce se dějí hrozné věci, které by se neděly, kdyby válka nebyla. A ten, kdo tu válku vyvolal, za ty svinstva nese zodpovědnost, protože víte, ono je těžké říkat, jako když ty do mě kamenem, já do tebe chlebem a praštíš-li mě do jedné tváře, nastavím ti druhou. Když vám vyvraždí rodinu, znásilní vaše děti, vypálí vaši vesnici, ne každý má v sobě tu jobovskou sílu říct, já to vydržím, ty rány osudu a zůstávám stále připraven přijímat další. Ukrajina byla napadena protiprávně mocností, která garantovala Ukrajině její územní celistvost. Nemám teď na mysli jenom Budapešťské memorandum z roku 1994, kdy Rusko jako jedna ze signatářů mocností garantovali Ukrajině výměnou za postsovětský jaderný arzenál, že její hranice budou nedotknutelné, ale myslím tím bilaterální smlouvu mezi Ruskou federací a Ukrajinou z roku 1997, která byla drtivou většinou schválena Ruskou dumou a ta už je součástí mezinárodního práva, tato bilaterální smlouva. To není politická deklarace a tam se Rusko znovu zavazuje této bilaterální smlouvě k tomu, že bude respektovat Ukrajinu a její integritu v hranicích, kam patří i Krym. Když se dostáváme k těm diplomatickým souvislostem, jak vidí diplomat se zkušeností z Washingtonu a z Moskvy specifika ruské diplomacie? Mě by zajímalo, jestli je stejně atypická jako počínání Ruska v jiných oblastech, protože prakticky všichni hosté ukrajinských sond, kteří tady byli před vámi, tak zdůrazňovali, že Rusko je atypické téměř ve všem, že brát na něj naše západoevropská civilizační kulturní měřítka je hluboký omyl. Jak tohle vidíte vy jako diplomat, který zná detailně i tu ruskou realitu? No, já bych se hlavně nechtěl pasovat do role někoho, kdo rozumí Rusku. Já jsem se snažil mnohé pochopit. Nebylo to jednoduché. Vzpomínám si, když jsem se snažil Rusy přesvědčovat o tom, že opravdu my nejsme nepřítel, že my jsme partner, a že nás vlastně oni neohrožují, že není důvod, abychom se jich báli, protože
prostě jsme dnes v Alianci, tehdy se to odehrávalo hlavně kolem takzvaného amerického radaru v Brdech, té protiraketové obrany, kde jsme byli součástí a která pak nedopadla, protože my jsme si to tady neratifikovali, tak vlastně jsem pochopil už tehdy, že když Rusům říkám, ale když jsme přece Evropané všichni, on říká, ale ne, ne, my nejsme Evropané, my jsme Euroaziaté, to je něco trošku jiného. Každý z nás má ve svých žilách trošku té tatarské krve a vy, západní křesťani, vy nám nerozumíte. A vždycky, když nám bylo ouvej, když nás napadaly ty mongolské hordy, nebo to, tak jste přišli a kousek jste si vzali, ať to bylo Litevské knížectví, nebo Poláci, nebo Švédi, nebo pak Francouzi a nakonec Němci. Vždycky jste si chtěli urvat kus z našeho, z naší země, z našeho bohatství. A já říkám, dobře, ale ta situace dnes je přece jiná, změnila se, jsme partneři a vy nás opravdu neohrožujete. A já jsem najednou viděl takové to jako trošku zklamání v očích těch mých diplomatických partnerů na té ruské straně, kdy jim to vůbec nelichotilo, když jsem řekl, že se jich už nemáme důvod bát, že pro nás nepředstavují hrozbu. Protože oni to mají opravdu postavené trochu jinak. V té ruské tradiční společnosti vlastně respekt vychází většinou ze strachu. A je to taková jako hierarchická společnost, která, to byl ten car, pak byli ty bojaři, ale mezi carem a bojary třeba Ivan Hrozný měl ještě tu opričninu svoji, která teda, když bylo zapotřebí, tak to hezky ty dvorce bojarské vypálila, ženy znásilnila, že děti povraždila a vzali si, co chtěli. A pak byl ten mužik, ten se zase bál toho bojara a tak se tam prostě jako všichni bojejí od spoda nahoru a ze zhora dolů to tlačí. Takže když řeknete, jako že si vás přece můžeme vážit, protože jste něco dokázali pozitivního, oni tomu moc nevěří. Oni to prostě, a teď se omlouvám všem svým ruským přátelům, na prvním místě profesoru Zubovovi a řadě dalších, kteří už třeba v Rusku vůbec nejsou, už jsou někde pryč. Mluvím o Rusech, ne o Rusácích, jo? Ty tam s Putinem válčej, ale teda proti nám. Ale mluvím o těch slušných Rusech, těch takzvaných zapadnicích, kteří si to nezaslouží, ale jich je málo. Ta většinová společnost to opravdu má tak, mám-li si tě vážit, musím se tě bát. Když se tě nebojím, tak si tě nevážím. A všechny ty naše pokusy vždycky jako jim po něčem, co provedli, vyjít vstříc, byly vnímány jako projev slabosti. A jakoby výzva k tomu, tak my zkusíme ještě víc. Když si vezmete třeba rok 2008, bukurešťský summit NATO, kam přijeli delegace Ukrajiny a Gruzie s tím, že tam jim bude dán ten kandidátský statut na členství v NATO, že začne se s nimi vyjednávat o členství v Severoatlantické alianci. A obě ty delegace odjeli vlastně s prázdnou. S takovým jakoby vágním příslibem, že dveře na to jim zůstávají otevřené. Ale ten kandidátský statut nedostali. Nedostali ho proto, protože především některé západní diplomacie, hlavně francouzská a německá, měli pocit, že by to mohli v Moskvě špatně pochopit, že by to bylo vnímáno jako akt agrese a provokace. A že to nejdřív musí těm Rusům být vysvětleno, aby pochopili, že to není nic proti ním, že to je i v jejich zájmu. Že přece jde o rozšiřování prostoru stability, prosperity, demokracie. A kdo by to nechtěl mít, že, ve svém okolí stabilní, demokratické, prosperující státy? Že Rusko to nechce. Tam totiž ztrácí ten vliv potom. No a když ty dvě delegace odjeli, to bylo na jaře, 2008, tak neuplynulo mnoho času a v srpnu 2008 vtrhli Rusové do Gruzie. Takže potom gestu jakoby dobré vůle vůči Moskvě, to bylo vysvětleno tak, vidíte, to je v podstatě politika appeasementu. Ten Západ si nechce pálit prsty za své partnery Ukrajinu a Gruzii. No tak, když nás ten Miša Saakašvili tak dlouho provokuje, tak my si tam teď hupsnem. Opustme na chvíli specifika ruské diplomacie. Já jenom si to můžu domluvit. Tohle to totiž to je důležité, protože pak co následovalo? Místo toho, aby jsme, jak je v ruské klasické literatuře hezky popsáno Dostojevským, že po zločinu má přijít trest, tak
přišla nová administrativa prezidenta Obamy a nabídla Rusku politiku resetu vztahu. Jak si to mohli vysvětlit jinak, než opět projev naší slabosti a appeasementu? A pak přichází rok 2014 a Krym. Tím vlastně potvrzujete i to, co z různých jiných úhlů pohledu říkali hosté před vámi, ale zkusme se od těch velmi specifických rysů ruské společnosti, včetně ruské diplomacie, posunout kousek na západ, konkrétně samozřejmě tedy na Ukrajinu a zastavit se chvilku u ukrajinské diplomacie. Daří se jí efektivně fungovat na mezinárodní úrovni, získávat spojence a ještě by mě zajímala jedna věc, jak velkou roli v tomhletom hraje osobnost konkrétního velvyslance, protože vzhledem k tomu, co jsme měli možnost pozorovat u nás od února až v podstatě tedy do současnosti, tak myslím si, že řada z nás má oprávněný pocit, že z toho českého pohledu vlastně ta vstřícnost české společnosti vůči Ukrajincům, ochota pomáhat, že do velké míry vlastně byla motivována i tím, jak dokázal vystupovat Yevhen Perebyjnis a také jeho manželka Olga. Je to tak, nebo je to nějaký jako optický klam? To není optický klam, vždycky to je o lidech. Ta ruská diplomacie má takové ty klasické metody už od carských časů, kdy zkouší tu metodu cukru a biče. Dokáží být velmi nátlakový, dokáží vydírat velmi efektivně, hrozit, dupat, zastrašovat, když na to přijde, ale taky dokáží být jako nesmírně vlezlý a laskavý, když na to. Já jsem viděl, jak se Lavrov choval třeba k Hillary Clinton. To byl Jekyll a Hyde, jako jo, viděl jste, jak on prostě ví, že k ní má opravdu se tulit jako jezevčík k paničce a takový oplýval úsměvy a celý byl sladký, takový jako miloučkej. To bylo na Valném shromáždění OSN v New Yorku, kde jsem doprovázel tehdy našeho prezidenta. A pak jste viděli, jak se chová třeba k našemu ministrovi, jak se chová kde má pocit, že může vystupovat z pozice síly a kde jako jemu nebude přece někdo vykládat, jak to je. Vy jste v rámci OSN, Česká republika, jste součást tady východní Evropy, takže jste prostě naši. Hotovo. To, že jste NATO evropským, to nás nezajímá. Tady v OSN jste prostě v kategorii států východní Evropa. Ukrajinci jsou v jiné situaci. To je země, která sice je největší evropskou zemí svojí rozlohou, větší než Francie, ale není to mocnost. Je to země, která o svoje právo na existenci teprve bojuje. A bojuje za ní velmi tvrdě a platí za to tu nejtěžší daň a samozřejmě musí vycházet i z toho, jaké jsou nálady na západě u těch, kteří mají Ukrajině pomáhat. A oni dobře ví, že nejsme v tomto ohledu jednotní. Že i mezi námi je řada takových, kteří by nejradši udělali nějaký deal s Putinem a kompromis a nějak teda se domluvte už a teď přece tam ten Donbas stejně už je pryč a Krym taky, směřte se s tím, je to fait accompli, jako nějak to přijměte, hlavně už to skončí a teď ještě používají takové ty emoční argumenty a ta válka je přece, umírají Ukrajinci a vy jako ty, my váleční štváci, my za to můžeme, že ty Ukrajinci umírají, protože my jim dáváme zbraně a štveme je do té války. A s tím ta ukrajinská diplomacie musí pracovat, protože ví, že mezi náma těch užitečných idiotů je hodně, že tady máme i dost těch trojských konňů, kteří dokáží poměrně efektivně pracovat s tou ruskou propagandou a s těmi postuláty, které se tedy tady přejímají jako hotovky. A teď takové to ano, ale. Mimochodem doporučuji stať Karla Čapka, ale lidi, to si přečtěte, to je pořád aktuální. Tak takové to ano, ale, jako, tak ano, jako tak Ukrajina trpí, ale kdyby jako neprovokoval, a kdyby tam neměli ten protiruský zákon, říkám, ale ten nebyl nikdy přijat. No ale kdyby ho vůbec nenavrhli, no ale tak jako navrhuje se lecosa mezi, v každé společnosti se najdou blbci a nacisti a tak jako tam jsou taky, ale my je máme tady taky, ne. No ale kdyby to přece jenom jako ty Ukrajinci trošku se snažili pochopit toho Rusa a my taky, kdyby jsme je neprovokovali. A teď to byla vlastně ta Amerika, která to celé provokovala, protože tam má ty svoje zájmy. A já už na to jsem alergický. Já tohleto poslouchat opravdu těžko dokážu, protože jsem jednak tedy občan
České republiky a máme tady nějakou historickou zkušenost s takovým tím alibismem toho appeasementovského typu a já ty Daladiery a Chamberlainy opravdu nemůžu, tak zároveň vidím, jak ta ukrajinská diplomacie si musí opravdu poradit i s tou, nejenom s tím, co dělá Rusko, ale s tou naší pátou kolonou, kterou tady máme u nás, tu ruskou. A to je vám neuvěřitelné, jak strašně důležitý je tam ten lidský faktor. Já se obávám někdy totiž že toho, že se třeba v rámci takové té protikomunikační a protiinformační války to někdy může přehnat a že to je potom takové jako vyhrocené emočně, že už jako i lidé začnou být tím unaveni. A pak je strašně důležité, aby tady byl člověk, který je tou osobou, která zastupuje hlavu státu, u naší hlavy státu, u naší veřejnosti a dokáže srozumitelně, autenticky, věrohodně a přitom velmi jakoby na jednu stranu s pokorou a přitom důrazně hájit nejenom zájmy Ukrajiny, ale zájmy celé naší civilizace. Jevhen Perebinis to dokázal a v tandemu s jeho manželkou, mimochodem ta znalost jazyka se ukazuje v takových případech strašně důležitá, byly neuvěřitelně silnou zbraní ukrajinské diplomacie. Tak ona Olha Perebinis vlastně je bohemistka, vystudovala právě češtinu a zná samozřejmě českou kulturu výjimečným způsobem. A tím se dostáváme k těm vztahovým záležitostem. Jak byste jako vlastně dlouholetý diplomat charakterizoval českou zahraniční politiku vůči Ukrajině? Bylo to něco kontinuálně, dlouhodobě systematicky pěstovaného, dobré předchozí vztahy, na které se dalo po 24. únoru 2022 kontinuálně navázat, anebo se dá říci, že ta ruská agrese ty naše vztahy k Ukrajině nějakým způsobem zaktivizovala nebo je dostala na novou úroveň? Jak to vlastně tohle dlouhodobě bylo? No, ono to nebylo nějak růžové. V těch bilaterálních vztazích panovala trošku z naší strany přehlíživost, řekl bych. Prostě se to tak jakoby ze spoda promítlo i do těch vyšších pater, jsou to úkáčka, jo, tak jako kde kdo tady má doma někoho, kdo mu tam uklízí, nebo prostě tady nějaký učitel nebo doktor pracuje na stavbě, pracoval tedy, teď většinou bojují. A takové to mírné opovržení vůči ním se přenášelo až do té nejvyšší politiky. Bohužel skutečně i na ta nejvyšší místa. Já vím, jak jsme měli svého času dost práci. Já jsem tedy zažil návštěvu Kučmy ještě tady s paní Kučmou, to ještě byla naživu paní Olga Havlová. A jako to nebyl zrovna prezident nějakého toho západního střihu, kterého bychom nějak chtěli extra podporovat. Navíc jsme věděli, že v té zemi se dějí divné věci a že ta oligarchizace té společnosti taky má svoji setrvačnost. No ale pak tam přišel ten Janukovič a Juščenko a teď my jsme chtěli teda, aby ten náš prezident tam toho Juščenka podpořit. No a ono se nechtělo moc, jako jo, protože to jak to Bůh ví, jak to je a jestli to je ten správnej, není správnej a teď tam ta Timošenko taky taková jako hojezda a prostě to nebylo úplně jednoduché. Já jsem během své diplomatické kariéry byl nějakou dobu taky ředitelem odboru východní Evropy, jihovýchodní Evropy tedy, a přesvědčovat některé naše politiky, že Ukrajina si zaslouží naši pomoc a podporu, nebylo vůbec jednoduché. Naštěstí jsme měli prezidenta, který to chápal, tedy myslím Václava Havla. Právě potom Václav Klaus, když byl prezident, s tím Juščenkem jako moc kamarádit nechtěl a vůbec ta Ukrajina byla taková trošku pro něj problematická a nesrozumitelná. No ale dařilo se jakž takž jakoby držet ten česko-ukrajinský kurz na mírném vzestupu, ale žádná hitparáda to nebyla. Pak se stalo to, že navíc, když vyhrál Zelenský a porazil Porošenka, tak se tady hodně lidí podivovalo nad tím, že tenhle ten komediant, který je Bůh ví jaký a vlastně o jeho politických úmyslech toho moc nevíme,
a navíc signalizuje jakousi ochotu se domluvit s tím Putinem a jako nebýt tak konfrontační jako jeho předchůdce, tak jsme si říkali, tak co se to s tou Ukrajinou teď bude dít a co se to vlastně děje v té ukrajinské společnosti. Na druhou stranu jsme vnímali ty mladé Ukrajince, tu novou generaci, která se ze všech sil snažila tu Ukrajinu vyrvat z toho ruského vlivu. A já jsem je obdivoval, to byli lidi, kteří fascinováni prostě tím světem svobody a demokracie, byli ochotni obětovat vlastně i svoje životy, což byl ten Majdan potom. Jestli si vzpomenete, tak Majdan byl vyvolán tím, že Janukovič odmítl podepsat asociační smlouvu s Evropskou unií. A ti, kteří tady říkají, že to bylo spiknutí NATO, CIA, Soroše a já nevím, ještě nějakých těch ukrajinských fašistů a banderovců, tak jsou vedle jak ta jedle. To byli prostě mladí lidé, primárně mladí lidé, kteří už nechtěli, aby ta tendence přibližování Ukrajiny k Západu byla přerušená, zastavena, aby se to vrátilo zpátky do ruského područí. Takže já si myslím, že tam dnes máme na Ukrajině pozici mnohem lepší, než jsme ji měli dřív. Myslím si, že i vnímání Ukrajiny dnes u nás je úplně jiné. Musím smeknout před prezidentem Zelenským, kterýho já osobně jsem jeho zvolení moc nevítal tedy. Se přiznám, když jsem viděl některá ta videa, která on tak jako komická natáčel. Ale na druhou stranu jsem si říkal, no tak ten Putin ho nemůže nikdy mít rád, když on jako hraje třeba tu jeho milenku. Tu jeho ženu, nebo co to, milenku. A tam mu jako zpredává. A nebo když potom má tu scénu, jak tam jako, tak jako velmi zajímavě hraje penisem na piano a tak jsem říkal, no tak pro toho Putina, pro toho človíčka, jako, který je strašně sám sebou pohlcen, tak někdo, kdo si umí ze sebe dělat takovouhle legraci a kdo umí jako vůbec jako dělat legraci, tak to je jako oheň a voda, ty si nemůžou někdy rozumět. No, no a musím říct, že zaplať pánbu, dnes je to tak, jako, že snad nemusíme vysvětlovat, co pro nás Ukrajina znamená. Mimochodem hodně v tom pomohl taky český biznis a čeští investoři na Ukrajině, kteří dokázali, že s Ukrajinci je možné dělat biznis, že se to nerozkrádá, i když to byly samozřejmě těžké začátky a taky tam ty tendence byly, ten sovětský způsob myšlení není jednoduché překonat, ale postupně se to tak zlepšovalo, že opravdu jste viděli, jako přibývá těch českých investorů, kteří věří tomu, že se tam ten biznis dá a je to potvrzeno. A také jsme to viděli v tom, jak se Ukrajinci dokázali po tom Krymu semknout. Což bylo pro mě strašně zajímavé si uvědomit, že vlastně oni do té doby měli trošku, řada z nich měla problém s identitou národní a díky tomu, jak se to Rusko k ním začalo chovat a tou anexí Krymu, najednou i ti Ukrajinci, kteří do té doby nemluvili rusky, pardon, ukrajinským, jenom rusky, tak se řada z nich začala učit ukrajinsky. Že mistr Putin má skutečně neskutečné zásluhy. Jednak vytvořil ukrajinský politický národ. Rozšířil NATO. Rozšiřuje NATO o Švédsko, Finsko. Semknul nás na západě, takže jsme jakž takž semknutě dokážeme držet i sankční režim. Nakonec už jako dokážeme Ukrajině to, co jsme na začátku vůbec si neuměli představit, dodávat aspoň i takové zbraňové systémy, jako jsou HIMARSAT, a to, co dostřelí už mnohem dál, než na začátku jsme se báli, aby náhodou to nebylo zneužito potom, jako, aby to nebyl, prostě Putin to nevzal, že tu válku vedeme my s ním, tak teď už jsme úplně někde jinde. To pořád to není vlastně takové, jak bych si přál, ale vlastně je to teda mnohem lepší. Když to vezmeme z hlediska úrovně právě těch česko-ukrajinských vztahů, tak oni asi nikdy v novodobých dějinách našich zemí nebyly lepší, bych neváhala skoro říci, jakkoliv válka už trvá dlouho, jakkoliv třeba ochota pomáhat, samozřejmě bude zákonitě víc a víc ochabovat, ale zase, protože se přece jenom snažíme reflektovat i nejaktuálnější realitu posledních dnů, je tu jedna věc, na kterou se chci zeptat. A to je záležitost, která teď vyvolala pozornost. Je to cesta senátora Jaroslava Doubravy na Krym. On byl původně senátorem za KSČM, teď tedy za uskupení Severočeši.
Bylo to prezentováno ve velmi oficiálním duchu, tahle ta jeho výprava. Teď, když jsem se dívala na poslední reakce na ni, tak jeho sekretářka zdůrazňovala, že on tam jel soukromně na dovolenou, ale pokud asi podobný politický představitel jede někam na dovolenou, tak nejedná s představitelem ruské okupační správy a nemají přitom na stole vlaječky. Může tohleto z diplomatického hlediska představovat problém, nebo je to naprosto bezvýznamný exces, nad který můžeme mávnout rukou? Tak je to ostuda, ale je to primárně ostuda pana senátora Doubravy. Já myslím, že to skutečně není nic, co by mělo nějak vychýlit tu trajektorii česko-ukrajinských vztahů. Jak jsem říkal, v každé zemi najdete idioty a užitečné idioty. Tak ti, kteří říkají, že na Ukrajině jsou banderovci, jistě jich tam taky tam skupina ukrajinských nacistů. Ale my je tady máme taky. A teď se jenom podívejte na sociální sítě, co se jich tam projevuje. Těhle těch strašlivých, no, užitečných idiotů. A většinou já jsem třeba minulý týden byl v Třebíči, na Třebíčském kulturním létě a tam mi tam nějaký pár, takový jako pán s paní, začali mě nějak konfrontovat, že tam tedy na té Ukrajině jsou ty nácisté. Já jsem říkal, no ale u nás nejsou. Jako máme všude, do otázka, do jaké míry ovládají tu společnost a do jaké míry jsou tedy určujícím faktorem v té politice. Na Ukrajině nejsou určujícím faktorem, ale my je tady máme taky, i u nás v parlamentu je máme. A když jsem některé z nich jmenoval, tak se pán s paní urazili a radši odešli. Takže jsem se vlastně zbavil oponentů, aniž bych chtěl, protože bylo zajímavé poslouchat to neuvěřitelné blábolení, které oni tam předváděli, a mimochodem to jako povzbuzovalo to většinové publikum k tomu, aby se pak dobře bavilo na jejich úkor. Ale prostě je to tak, že my musíme si být vědomi toho, že mezi námi jsou lidé, jako je pan Doubrava, že jich tady není málo, ale nejsou ti, kteří naštěstí rozhodují o tom, jaká bude naše politika ve vztahu k Ukrajině, případně k Rusku. Je dobré o nich vědět a je dobré být na ně připraveni. Špatné je to, když to jsou lidé, kteří mají třeba za sebou nějakou vysokou funkci. Senátor je důležitá funkce. Ale horší to je, když třeba bývalý prezident České republiky napíše Mladé frontě Dnes jako stať o tom, ale lidi ve stylu, jako jo. Prostě není všechno černobílé, protože tou relativizací toho, kde je pravda a kdo je oběť a kdo je agresor, vlastně přesně nahráváme na mlýn té ruské propagandě, která se snaží tou soft diplomací, tou měkkou, jako takovou tou, tím relativizováním, tím vymýváním těch mozků, a tím, že se chytá různých poloprav, a tím, že se chytá našich chyb, které potom zveličuje, tak samozřejmě jako tím nahráváme té druhé straně. A já jsem opravdu jako člověk, který je vděčný za to, že máme pluralitu politickou i názorovou. A pleť pánbu za to. Umožňuje nám to nezakrnět, nutí nás to pořád si tříbit argumenty, vést debatu. Někdy jsme překvapeni tím, jaké argumenty jsou používány z druhé strany. Dívíme se, kolik lidí nechápe, že názor má být výsledkem myšlení a ne jeho náhradou. Že? Ale aspoň nás to prostě nutí nezakrnět. Ale pak, když to jsou prostě vysloveně nahrávky na smeč té druhé strany, tak to už potom musíme si připomenout, že jsme ve válce. A že tohle je nebezpečné. A že to už jako něco, co nás ohrožuje. A já jsem člověk velmi tolerantní a rozlišuji mezi tolerancí a respektem. To zdůrazňuji. Respektuji, když někoho respektuji, tak si ho mohu i vážit, i když s ním nemusím souhlasit. A pak jsou tací, které pouze toleruji. Ale nedokážu být tolerantní k netolerantním.
Když se bavíme o česko-ukrajinských vztazích, tak se nelze nedotknout ještě jednoho fenoménu a tím je Vyšehradská čtyřka. Je to dnes už mrtvý projekt i vzhledem k tomu, jak fatálně se rozešly v posledních měsících třeba cesty Polska a Maďarska, anebo ve vztahu k Ukrajině to ještě může mít nějaký smysl koordinace třeba mezi zeměmi Vyšehradské čtyřky? No, tak to je citlivé téma a já si teda teď velmi lebedím, že už nejsem v aktivní diplomaci, protože se mohu vyjadřovat tak, jak mi zobák narost. Jednak nechci vás opravovat, ale přesto jakobych mírně zapochyboval nad tím, jestli se polské a maďarské cesty fatálně rozešly. Oni se možná zase fatálně sejdou. Oni k sobě mají historicky velmi blízký vztah. Vždycky se podporovali Poláci a Maďaři. A já nechci moc šáhat do historie, protože když si jenom vzpomeneme třeba na Československo prvorepublikové a na to, jak jsme tady byli tím posledním ostrůvkem demokracie, pod námi Hortyjovské Maďarsko, nad námi Pilsudského a Bekovo Polsko, ty si brali kousek, ty si vzali klacko. Jako prostě tam, jako vždycky tam nějaká ta historická afinita byla. Dnes jsou Poláci samozřejmě někde úplně jinde, co se týče Ukrajiny a Ruska, než jsou Maďaři, než je Orbán. To je fatální, ale to neznamená, že by si jaksi do budoucna neuměli zase porozumět a víc tříc. Navíc je tady řada věcí, které nesouvisí úplně s tou nešťastnou mezinárodní situací a s tou válkou na Ukrajině, s tou tragickou válkou, kde si myslím, že můžou jaksi regionálně najít nějakou společnou notu. Ale obecně, když se tak jako zamyslíme nad tím Vyšehradem, já nevím, jestli to má ještě nějakou hodnotu v té dané situaci. Někdy je lepší se včas rozvést, než v manželství dostáhnout stavu války rouzových, jo, kdy po vás nejenom lítají talíře, ale kudly a sekery a tak jako se to prostě zkazí úplně. Já bych prostě to teď dal tak jako řekněme na mrazák, nechal to tam teď odpočívat a uvidíme, jak se situace bude vyvíjet dál. Orbán je v Maďarsku legitimně zvolený. To, že se to našim maďarským přátelům v opozici nelíbí, je pochopitelné. A já jim rozumím i jejich argumentům, že ty volby byly zmanipulované a že tam není už svobodný tisk a že vlastně Orbán je totální populista, který všechno dokáže tak zaonačit, že nakonec proti němu mít opozici je téměř nemožné, ale pořád je to náš spojenec v Evropské unii a v NATO. My jsme je ještě nevyloučili a oni nevystoupili. A z tohoto pohledu je potřeba k ním přistupovat jako k někomu, kdo sice problematický, ale stále spojenec. Náš čas postoupil a samozřejmě, že bychom mohli na tu ukrajinskou situaci nahlížet optikou diplomatické role nejrůznějších, ať už lokálních nebo regionálních mocností. Nabízelo by se Německo, Izrael, samozřejmě Čína. Ale já se pokusím zeptat na jinou věc a tohle to nechat na případnou diskuzi. A sice na záležitost, která tady vlastně během těch našich předchozích setkání se neustále dostávala na přetřes. A sice určitá nostalgie ruské politické reprezentace po bipolárním světě. Po takové té studenoválečnické éře, kdy tady byly ty dvě silné mocnosti a měly mezi sebe rozparcelovaný svět, v podstatě se dá zjednodušeně říci. Jak dnešní Bidenova administrativa vidí tenhle ten ruský přístup z hlediska toho, že by bylo opět tedy ideální samozřejmě z hlediska ruských zájmů si ten svět takto rozdělit, aby tím jediným partnerem, kterého oni budou brát jakožto toho hodnověrného partnera, byly nadále Spojené státy a žádná jiná země. Tak Biden je v politice dlouho a své zkušenosti s Ruskem i s Putinem má. Nezapomínejme, že byl dvakrát viceprezidentem prezidenta Obamy a to v době, kdy prezident Obama začínal resetem
a končil tím v tom svém druhém období, že vracel americké vojáky do Evropy. Myslím si, že pro Bidena to byla docela těžká lekce pochopit, že vlastně celou tu dobu, co se snažili vůči Putinovi nějak pořád natahovat tu ruku, když jsme oni říkali, že nebudou ukazovat pěst, ale že nabídnou ruku ke spolupráci, takže byla pochopena tak, jak byla pochopena a v co to vyústilo. Navíc tady máme to trumpovské období a mimochodem Amerika v tomto ohledu dnes je velmi rozpolcenou zemí. Tam je sice na té politické úrovni a ta politická reprezentace, to je jedna věc, tam víceméně panuje shoda, že Rusko je agresor, ale všimněte si, jak efektivně působí Trump do společnosti a jaké podporuje kandidáty, kteří jsou klasickými představiteli izolacionismu, politiky izolacionismu a takového toho alibistického přístupu, jako co si budeme pálit ruce s nějakou krajinou, my tady máme dost svých vlastních problémů, soustřeďme se sami na sebe. Amerika první, Amerika first. No, takže já bych, co se týče Bidena a jeho administrativy, vůbec nepochyboval o tom, že mají jasno, kdo je Putin a co je Rusko a kdo agresor. Na druhou stranu mají nějakou domácí situaci. S tím velmi efektivně se snaží pracovat právě ruská dezinformační kampaň, která zase ví, na koho cílit a jak ty své, i když to nejsou přímí podporovatele, tak minimálně jak si odpůrce tedy toho angažování se Ameriky na Ukrajině získávat a podporovat. Takže to bereme vážně. No já si myslím, že ta představa Ruska o bipolaritě je už dávno pryč. Oni ji mají takhle, ale jako realita je jinde. Pro Ameriku dlouhodobě putinovské Rusko bylo až teda do invaze, do agrese na Ukrajině, bylo spíš iritantem, komplikátorem. Vždycky, když se někde prostě Rus objevil, tak to zkomplikoval. Případ Sýrie třeba, kdy mohlo být dávno vymalováno, ale prostě vstup Rusa na podporu Bašara Asada vedl k tomu, co dnes máme. Pro Američany, pro tu současnou Ameriku, hlavním soupeřem a protivníkem je lidová Čína. A teď se musí zabývat Putinem a Ruskem. Nejradši by to měli co nejdřív z krku, ale ono to nejde. Rusko je jaderná mocnost, ono to nejde prostě takhle jako nad tím mávnout rukou nebo tam tedy vtrhnout a začít s nimi válčit. To ani nikoho nenapadlo nikdy. Přesto prostě ta představa pana Putina, že on bude tím, kdo bude vyjednávat s Bidenem o tom, co bude osud Ukrajiny, je lichá. To nikdo neudělá už teď. Takové to o nich, bez nich, to si nikdo nedovolí. Samozřejmě ty pokusy, hlavně mezi evropskými politiky, některými byly, nebo ty náznaky, ale ono to jako rychle odpadlo. Také mimo jiné zaplať pánbu kvůli, spíše díky podpoře veřejnosti té západní. Takže Rusko je problém, Rusko je iritant, je to agresor, je to, nebo já to nazývám podle svého přesvědčení, tak jak to vnímám, je to fašistický korporátní stát, který nám tady dělá hodně zle a já jsem přesvědčen, že na to doplatí. Dřív nebo později na to doplatí a bude to ještě těžká situace nakonec i pro ně a potom i pro nás, protože co se bude dít s Ruskem do budoucna, to nevíme. A znovu se vracím k tomu hlavnímu protivníkovi Spojených států, nebo tak, jak je vnímán Číně, jak ona toho využije, co se bude dít s Ruskem, až se ta situace nějak vyvine. Zkusme si zaspekulovat, jaký bude svět po válce. Unipolární, bipolární, multipolární? Já se obávám, že bude opět bipolární a že to skutečně ale už nebude Rusko na té druhé straně toho pólu. Že to bude Čína, která si může vzít i kus současného Ruska. Já jsem to zažil v debatách s běžnými Rusy docela často, kdy tu obavu vyjevovali. Ne hned, tak jako 500 gramov dva ráza a pak už to jako z nich šlo, že ta obava z toho
čínského vlivu, hlavně na Sibiři a tam v té východní části kolem Vladivostoku, že tam přece jenom jako už teď těch Číňanů je hodně, a protože oni na rozdíl od těch ruských mužů tolik nepijí a neumírají tak brzy, tak jako pak teda ty ruské ženy je preferují a mají tam ty děti s nima. A tak, a já jsem říkal, a bojíte se toho? No, vlastně, jo, ale je to náš spojenec. Říkám, spojenec, to nevím, to nevím. To já bych jako takovýho spojence bych nechtěl. Teda, jsem říkal. Což je mimochodem jedna z věcí, kterou vždycky, když jako jsem třeba konfrontován některými těmi našimi rusofily tady, tak říkám, odpovězte mi prosím na dvě otázky. Za prvé, co máte doma ruského dnes? A za druhé, kdo jsou opravdoví ruští spojenci? Kdo jsou spojenci z vlastní vůle, protože chtějí? A teď nemyslíme Lukašenka, který tam je proto, protože už po nic jiného nezbývá po tom, jak se zachoval. Čína to rozhodně není. Čína je vyčkávající predátor, který má úplně jiné pojetí politiky. Oni to mají opravdu jinak, jako já jsem s Číňany mnohokrát jednal, s diplomaty i s běžnými lidmi. Pro ně těch 6000 let jejich vývoje je prostě čas, který nějak jako plyne, a ještě dalších tisíce let jsou před nimi. Ten běžný Rus nevěří tomu, co bude zítra. Oni moc neplánují na nějakou delší dobu. Proto taky ti Rusové, kteří si to mohou dovolit, tak většinou své rodiny přestěhovali na západ. Mají své děti na západních univerzitách. Nám tady také řada z nich si nakoupila nemovitosti svého času. Mimochodem Karlovy Vary. Teď to je zajímavé město. Myslíte si, jestli jste tam někdy teď byli. Tam je dost prázdných budov teď. To je, co se s tím bude dít. Když jsme vyjednávali o tom takzvaném americkém radaru, tak my jsme nepochopili tehdy úplně někteří z nás, že ruský humor je jiný trošku než ten náš. A i když oni si ze sebe umí udělat legraci, to teda opravdu, ale zase záleží na vzdělání, inteligenci, na tom, jak jsou orientovaní. Jeden z takových těch ruských vtipů, který není vtipem, ale jako je reflektováním reality o nich samých, je, když říkají, že ruskou největší tragédií je to, co vyjádřil svého času nechtěným bonmotem premiér Černomyrdin, když se něco nepovedlo, teď nevím, jestli jim spadl nějaký most, co stavili, nebo co to, a on tehdy řekl něco takového, no my chtěli jak lůče, i palučilost, jak si dá. Chtěli jsme to udělat co nejlépe a dopadlo to jako vždycky. Takže to a k těm Karlovým Varům, my jsme jim tady říkali, jako, to jako není, prosím vás, to tady u nás, jako jste normálně všude, my s váma fakt neválčíme, nejsme nepřátelé. A pak jeden ruský generál vystoupil v televizi a řekl, no jestli vy pastrojíte, jestli postavíte ten radar tam v těch Brdech, nedaleko od Prahy, tak my vám budeme bombardírovat Prahu. A na to my jsme řekli, no a jestli vy nám budete bombardírovat Prahu, tak my vám vybombardírujeme Karlovy Vary. A smáli jsme se tomu, ale jenom my, teda oni se tomu nesmáli. Tak. Poslední otázka z mojí strany. Minulé setkání se specialistou na právo ozbrojeného konfliktu Ottou Foltýnem jsem zakončila otázkou, jestli může válka na Ukrajině přinést z hlediska jeho pohledu také něco dobrého. On mi řekl, že jako jediný dobrý výsledek vidí budoucí vítězství Ukrajiny. A já bych se chtěla zeptat, jak to vidíte vy jako diplomat. Co by bylo dobrým výsledkem války z hlediska mezinárodní stability pro vás? Já bych si, a teď budu tak trošku blouznit, možná snít, ale moc bych si přál, aby to byla lekce, kterou nepromarníme. Abychom si už přestali dělat iluze o tom ruském putinovském systému. Abychom pochopili, že zlu ustupovat se nesmí, protože tím to zlo vlastně inspirujete. Čím víc mu ustupujete, tím víc mu roste apetit, ono bytní, rozpíná se. A abychom poučeni tou realitou krutou
přeskupili ten mezinárodní pořádek úplně. Zrušil bych OSN tak, jak je. K čemu máme mít Radu bezpečnosti, kde má Rusko právo veta a Čína? Pardon, jako dnes to už nereflektuje přece výsledky druhé světové války. Máme tam Spojené státy, Velkou Británii a Francii, no tak pardon, co to je jako to? Máme dnes Evropskou unii? Máme. Rusko a Čína jasně jsou ne partneři, ale protivníci. Chtělo by to vzít z gruntu, pořádně to předělat a jasně si stanovit, kdo jsou spojenci a kdo jsou nepřátelé. My máme dnes Evropskou unii a Severoatlantickou alianci, ale tady je řada demokratických států po světě, které nejsou ani v jedné té organizaci. A když mluvíme o Západu, tak to není úplně správně geopoliticky vystihující tu realitu. Máme tady Austrálii, Nový Zéland, máme tady Japonsko, Jižní Koreu, řadu demokratických států, které se vlastně dnes nuceni, tedy těmi okolnostmi, aktivizují. Japonsko, které se zařeklo, že už jako po druhé světové válce nebude žádnou vojenskou mocností, tak najednou začíná navazovat mnohem užší spolupráci s Austrálií, když vidí, co dělají Číňané v Jihočínském moři, jak se chovají vůči Tajvanu. Jižní Korea, která si s Japonskem dlouhodobě kvůli druhé světové válce nemohli přijít na jméno, tak najednou zjišťují, že jsou demokracie, které spolu musí spolupracovat. A já bych si moc přál, aby jsme třeba si vzpomněli na ten projev, myslím, že to měl v roce 46 nebo 47 Churchill, když tak jako snil o tom uspořádání světa a on mluvil o těch třech pilířích té světové demokracie. Mluvil o Spojených státech amerických, Spojených státech evropských a Commonwealthu. To byl ten třetí. On neviděl tehdy Velkou Británii nebo Spojené království jako součást Evropské unie. A ona tam taky už dneska bohužel není, ale prostě je tady ten Commonwealth. A my máme kromě toho Commonwealthu ještě další spojence. Další země, které už jsem zmiňoval. Izrael mimochodem, tam patří jako jediná skutečná demokracie na Blízkém východě. Kdybychom dokázali tuhle tragédii přetavit v nový pořádek, kdy budeme mnohem více stmeleni a sepjati ty světové demokracie, které mají stejné hodnoty, jde jim o stejnou věc, to je primárně svoboda jednotlivce a respekt k lidským právům a k vládě práva, tak pak by to nakonec nemuselo být možná úplně marné a všechny ty lidské oběti a ty strašné tragédie, které se dnes na Ukrajině odehrávají, tak by snad nebyly úplně promarněné. Ale jestli se to povede, nevím. Děkuji mnohokrát za mírně optimistický závěr. Děkuji i za to, že jste přišel a byl tady s námi, ale naše setkání ještě zdaleka nekončí, protože teď se posouváme přesně do té roviny, kdy máte prostor vy všichni, kteří chcete reagovat, ptát se, diskutovat a poprosím o jednu věc. Parlamentní listy se hlásí vzadu už. Poprosím o jednu věc. Paní Dáša Seftonová vám bude podávat náš putovní mikrofon. Poprosím každého z diskutujících, aby se představil a pokud zároveň reprezentuje nějakou instituci, aby zmínil i tu instituci, abychom se navzájem znali, když už spolu diskutujeme. Prosím, máte všichni prostor. Já jsem chtěl jenom připomenout, že letos v létě se tu konalo zasedání Spolku Svobodné Rusko, které sídlí ve Vilniusu v Litvě. A uzavřelo to s prohlášením, že Rusko by se mělo rozpadnout na 34 svobodných států a regionů, demilitarizovat se, denuklearizovat a přestat ohrožovat svět. A já vidím třeba emancipační snahy Kazachstánu, který už vytušil, že asi pro ně bude příznivější jako navázat užší vztahy s Evropskou unií a emancipace od Ruska, tak jak to vidíte vy jako diplomat? Je to, nebo jestli je to vůbec reálný model a v jakém časovém horizontu?
Tak Kazachstán bych z toho vynechal, to je trošku jiný příběh a musím říct, že celé ty, nebo řada těch středoasijských republik má k demokracii poměrně dost daleko a netrpí ani tak moc jako útlakem Ruska, jako spíš tím, že si potřebují nějak najít svoje místo na mapě a ten čínský vliv zrovna ve střední Asii tedy neskutečným způsobem nabývá a narůstá. Takže to uvidíme. Co se týče Ruska samotného a jeho rozpadu, no já jsem zrovna dneska někomu doporučoval, ať si koupí Tellurii, což je poslední, aspoň tedy pokud vím, do češtiny přeložená novela Vladimíra Sorokina. Překládal to Libor Dvořák, protože Milan už nevidí, ale všechny ty předchozí Sorokinovy práce překládal Milan Dvořák, teď tohle je Liborem Dvořákem přeloženo výborně. Je to těžké čtení a nečte se to dobře, určitě ne před spaním, ale je to taková jakoby vize, jako, vypadá to jako science fiction. A já jsem se na to Vladimíra Sorokina ptal, když byl u mě na večeři, jako jestli to psal jako varování a on říkal, no já se bojím, že jsem napsal předpověď. A tam je to právě už tehdy v té jeho novele, která vyšla už před nějakými lety tady, popsáno ten rozpad toho Ruska na ty různé státečky. A v tom českém překladu, pokud se pamatuju dobře, na straně 11 je dopis jednoho Američana, který zrovna pobývá ve státu Moskově, jednom z těch mnoha státečků, na který se to Rusko rozpadne, a píše svému příteli, jak jinak než homosexuálnímu, protože to je Američan, samozřejmě tak jako v té ruské knize to nemůže být jinak, svému mladému Hejskovi, homosexuálnímu příteli do Ameriky, píše, co se to s tím Ruskem stalo. A má tam takové zajímavé přirovnání, popisuje to Rusko jako už dlouhou dobu mrtvou ruskou carevnu, která je podpírána různými kůly a sloupy, aby nespadla, je nabalzamovaná, aby vypadala, že žije, ale už je dávno mrtvá. A pak to prostě ten nějaký sloup neudrží už a jak to vždycky podpírali nejdřív ty stalinisti a potom ty jiní, tak najednou to prostě rupne a ona spadne a roztříští se na spoustu kousků a to jsou ty nástupnické státy. Jedním teda z nich je ten státeček Moskově a mají různá zřízení a mezi sebou soutěží a soupeří, někdy i válčí. No já bych si přál všechno možné, jenom teda ne rozpad Ruska na tolik různých entit, protože se obávám, že ten, kdo by z toho nejvíc profitoval, byla právě Čína. A jak bychom my s tím nakládali, neumím si úplně dobře představit, protože naše schopnost jednotného postupu si myslím, je do značné míry touhle válkou vyčerpána. My tady máme opravdu spoustu lidí, kteří už se nemůžou dočkat, až to teda nějak jako skončí, aby mohli zase teda dělat ten svůj biznis s Rusy a s Ruskem. Nic proti tomu, biznis je v pořádku a investice jsou něco, co prostě by mělo bránit válce, ale viděli jsme, že v případě Ruska to nefunguje. Oni opravdu to mají řada z nich jinak. Ať třeba nežeru, ale hlavně, ať si mě vážej na tom západě. To znamená, ať se mě bojej. Jo. A to je něco, co jako já neobdivuju, ale reflektuju jako skutečnost. A teď se bojím, že když se nám to Rusko jako rozpadne a začnou tam mezi sebou válčit, takže my si s tím nebudeme umět poradit. Ten západ, tedy to, co nazýváme západem, ale já tím myslím tu demokratickou část světa, že se prostě nevzepneme dostatečně rychle a schopně k tomu, abychom předešli nějaké další tragédii. A to může nám teda v tom bipolárním světě si Čína na tom hezky zaparazituje. Poprosím mikrofon, protože nebude jinak slyšet. Nemůže tu situaci uvnitř Ruska, jestli ta invaze Ruska na Ukrajinu nemůže změnit situaci uvnitř Ruska, protože oni mobilizovali vojáky ze všech možných ruských regionů a teď se tam vracejí ti mladí kluci v rakvích. Jestli to nemůže vyvolat nějaký odpor vůči vládě z Moskvy v těch regionech. Určitě ano a já v to i věřím, ale nebude to tak rychle. Je tady od té doby, co jsme měli Čečnu nebo předtím Afganistán, tak přece jenom došlo k hodně velké masáži
těch běžných Rusů. Ta propaganda je neuvěřitelně efektivní. Ono skutečně se povedlo Putinovi semknout za sebou zhruba 80% populace svého času. A takže to bude trvat díl, než když byl Afghánistán, nebo když byla ta čečenská válka. Mimochodem tam tehdy poprvé použili tu Gerasimovu metodu, kterou teď sofistikovaněji a vypracovaněji používají na Ukrajině, to znamená spálená země. Zničit, rozbít všechno, co můžou prostě rozbombardovat, aby ty lidi neměli kam se uchýlit, aby nadávali politikům za to, že ta válka je. My třeba, upřímně řečeno, ty dvě ukrajinské rodiny, co jsme měli doma na chalupě, tak jako ty ženy nebyly nějak jako přemýšlející příliš o geopolitice, ale říkali, že kdyby se ten Zelenský s tím Putinem dohodl, tak nemuseli utíkat. To byly obyčejný ženský. To byla jedna, byla balila chleba někde v pekárně a druhá byla šička. Měli tři děti, to je jedno, to jedno. A prostě pro ně to nebylo tak, jako že se tedy děje něco, jako já jsem pouštěl video toho Zelenského, jestli jsou na něj pyšný a říkal, nechci ho vidět, nechci ho vidět. Oni za to můžou spolu. A byly to uprchlice. Jo. Takže já nesmíme si dělat iluze, že všichni prostě jsou přesvědčeni o tom, že tedy teď je to ta správná, spravedlivá válka, kterou vedou proti tomu zlému agresorovi. Ale co si myslím, že může být jako velký přínos pro to budoucí uspořádání, je to, že když se nám podaří Ukrajinu, nebo Ukrajincům, když se podaří Ukrajinu ubránit a zachránit, když se povede, a teď já si netroufám předvídat, jestli celou, nebo jestli nakonec přece jenom jako kus té Ukrajiny zůstane v drápech toho Rusa, ale řekněme tu část Ukrajiny, která bude pod kontrolou kyjevské vlády, stabilizovat, rozvinout, učinit znovu prosperující. Ona, ta země, začínala prosperovat. Navíc tam opravdu jeden z těch atributů demokracie fungoval. Docházelo k poklidnému předání moci po volbách. Když se nám to povede, tak to je to, čemu se Putin snažil zabránit. To pro něj byla ta nejhorší noční můra. Demokratická, prosperující, stabilní Ukrajina. Integrovaná k západu, přibližující se k západu. Protože pro ty běžné Rusy to je přece, to by bylo něco, co by museli prostě reflektovat. A on se toho bál, to byla jeho noční můra. On věděl, že když ty vysmívaní Ukrajinci, protože pro ty běžné Rusy to jsou ty chocholy, jako ta Ukrajina, to není země, to není žádná entita. On i v tom svém projevu těsně před invazí se tak pohrdlivě vyjadřuje o těch Ukrajincích, že ty chocholy by to dokázali, že by měli tu demokracii a prosperitu. Vzpomeňme, co říkal svého času Konrad Adenauer o rozděleném Německu. Lépe je mít půl Německa úplně, než mít Německo celé jenom na půl. Jo. Tak prostě tu část, která bude ukrajinská, musíme stabilizovat, musíme mít Marshallův plán pro ně, musíme je zvednout, udělat zemí prosperující a to bude inspirace pro ty Rusy. A to mluvíme o dlouhých letech, která jsou před námi. Možná se všechno stane rychleji. Možná skutečně dojde k nějakému tomu rozvalu. Ale já moje zkušenosti s exilem, ať už českým, nebo československým, nebo tedy třeba iráckým, nebo syrským, nebo teď tedy ruským, je takový, že většinou ti lidé v tom exilu mají takovou touhu, kterou přetaví do přání, a to je otce myšlenky. A že ta realita se často jako nepotkává s tou touhou a s tím přáním. Jakkoliv jim rozumím, tak realita bývá často jiná. Ale třeba se to povede, zrovna se povede něco, že takový, jako že nám ten Putin najednou zmizí a teď se tam o to nepoperou a nerozpadne se to a přijde tam nějaký ala Navalný nebo se vrátí Chodorkovský a jako začne toto. No, moc tomu nevěříme, že jo. Další reakce, představujeme se prosím jménem. Díky. Adam, student. Chtěl jsem se zeptat, jak bychom se měli dívat na českou transformaci 90. let, pokud se tak velká část našich elit z té doby, Zeman a Klaus, takhle přilknuli k Rusku. Je to znak nějakého posunu české společnosti od té doby, nebo spíš
stařecké zakrnění těch dvou osob od těch let? Demence. No, tak, podívejte, jako mohu s nimi nesouhlasit, jako že to tedy činím a byl bych dalek toho, abych označoval za dementy. Jste diplomat, ale ne, já ne, já můžu. Ne, tak jako já, takhle, víte co, já si myslím, že to je opravdu problém nemocného ega. Ale to není něco, co by se stávalo jenom prezidentům nebo někomu, kdo je na vrcholu. Jako stává se to často lidem, kteří se prostě nevypořádali s tím, že nejsou z jejich pohledu dostatečně doceněni. A že si nedostal uznání, jakého si přáli dostat. Oni to měli těžké. Oni přišli po Václavu Havlovi. A po Václavu Havlovi těžko můžete prostě aspirovat na to, že ho zastíníte. Já byl u toho, když si američtí řečníci, a dokonce se to stalo jednomu českému velvyslanci v mé přítomnosti v Izraeli, kdy řekl, představuji vám, tam stál ten Václav Klaus za tím pultíkem, a říká, představuji vám tady českého prezidenta Václav Havel. A ty to... No, pak už žádný pardon jako nefunguje, že? A teď ještě se vám stane, že vy prostě toužíte po tom uznání a ten západ vám ale říká, nebo tedy, pardon, ten západ, ten demokratický svět, který je postavený na nějakých pravidlech a na respektu k vládě práva a k lidským právům, tak vám jako říká, ale to není úplně to, co teda my obdivujeme, ten váš přístup, ta vaše politika, to, jakým způsobem okřikujete média, jak se chováte k opozici, jak nesouhlasíte a zašlapáváte ty, kteří s vámi nesouhlasí, jak urážíte lidi, když mají jiný názor. A protože si to můžete dovolit z pozice síly, tak prostě je vlastně ponižujete. No tak se pak najednou stane, že takový chytrý verbovčík, absolvent Dřežinského akademie z Moskvy, pochopí, že tady je příležitost a rozvine ten červený koberec a udělá vám tamto entrée. A teď takhle jedete z toho Šeremetěva, tou limuzínou, po té Tverské, čtyřproudá dálnice, uzavřená jenom pro vás. Nikdo jiný tam nesmí. A teď máte ten koitus. Jako. A tam prostě několikrát ejakulujete. Jako. Takže pardon, jako já pochopte, že to je prostě něco, co dokázali lidé dobře ovládající technologii moci a pochopili, který teda je tam to neuspokojené ego, tak jim víc stříc, dopřát jim to, co se jim nedostávalo v tom demokratickém světě. To uznání na té nejvyšší úrovni. Jo. A prezident si přijede sem, tady si dá se Zemanem pivo, česká policie zmlátí české demonstranty, nechá tam ty čínské, vyrvávají tibetské vlajky tady lidem z ruky, a pan prezident je ale spokojený, že přijel za ním čínský prezident sem do Čech. Mezitím už nemluví o tom, že jeho poradce ti ten čínský prezident nechal pravděpodobně na kraj do konzervy někde. Takže co s tím? No tak to máte, to je nemoc. To je prostě nemoc ega. Je to něco, co bych nehledal v tom žádnou velkou geopolitiku. Ani bych v tom nehledal, že mají v ruských archivech nějaké materiály, kterými je mohou vydírat, protože něco kdysi udělali. A tak jako mimochodem, ale to samozřejmě ta taktika těch KGBáků taková vždycky byla, že to jsou ty tři hlavní způsoby, jak vás získat. Buď to vás přesvědčit ideologicky a získat vás na svou stranu, nebo vás koupit, podplatit, skorumpovat, anebo vás vydírat. A všechno navzájem se propojuje. Ve chvíli, kdy jako přesvědčený podporovatel pana Putina zjistíte, že to je jinak a už nechcete, řekne, no ale my tady máme na tebe evidenci, co všechno si pro nás udělal, tak už ho vydírají.
Nebo když berete ty šeky a pak řekne, já už mám dost, děkuji, já už jsem si vydělal. Říká, no ne, tady máme všechny podepsané ty od tebe ty směnky, tak už zase vydírají. Můžou vydírat přes rodiny a tak dále. Takže to jako nevylučuju, ale myslím si, že opravdu o tom to není. Že to skutečně spíš o tom egu, o tom neuspokojení a o tom nedostatečném uznání na západě a o tom, že prostě nebyli přijímáni v tom Bílém domě, v té oválné pracovně. Jako ten Václav Havel, který tam byl pořád. Petra, základní škola. Chtěla jsem se zeptat na jednu věc. Vy jste mluvil o případných spojencích Ruska, mluvil jste o roli Číny a co Severní Korea? Jakou by mohla hrát roli? Žádnou. Žádnou. Severní Korea je totálně závislý stát na Číně. To je země, která je na pokraji zhroucení. Ona jediné, co má, to jsou jaderné zbraně a možnost vyhrožovat a ohrožovat, ale přitom všichni víme, že bez Číny je nic. To je prostě loutkový režim, který přežívá jedině díky tomu, že je saturována částečně Čínou. Víte, to oni vojáky mají, to jo, to je pravda. To je systém, který je postavený na armádě a vojáky mají. Do jaké míry ty vojáci jsou bojeschopní, to je otázka. Víte, já když jsem tam svého času byl vyslán premiérem Špidlou, abych obnovil diplomatické styky, tak ty 3 dny, co jsem tam strávil, já jsem tam měl být celý týden, ale on tam, protože tam lítá letadlo jenom jednou týdně, v sobotu, tak jsem radši jel pak vlakem zpátky do Číny po těch 3 dnech. A musím říct, že když jsem překročil tu severokorejsko-čínskou hranici, tak v té Číně jsem si připadal jako, že jsem uprostřed opravdového kapitalismu. No. To je prostě země, kde vážně jako nejsou schopni už přežít sami. Takže já bych nebral vážně Kima a jeho režim. Musíme je brát vážně, protože mají jaderné zbraně, ale nějakého skutečného vlivu na mezinárodní politiku nemají. Čína je problém, protože přeživuje právě takovéhle režimy. Dnes ohrožuje Tchaj-wan, ohrožuje své okolí v celé Asii. Japonci si toho musí být moc dobře vědomi. Austrálie taky, Pacifiku, Jižní Korea. Ale Severní Koreu nepřeceňoval bych její vliv na mezinárodní situaci. Milan Rokytka, určitě mě znáte z České televize, když jste tam taky pracovala nebo pracujete. Já tam nepracuji, jsem externistka. Jako externistka, já vím. Tak jste měl takový zrzavý vlasy, teď komu jste černovlasá, ale já vás dobře... Jsem černovlasá mnoho let, ale prosím. No, mě trošku se vyhnul tomu praktickému, jak může dopadnout ta válka na Ukrajině. My i vy jste 20 let tady říkal s panem prezidentem, že vlastně se všema prezidentama, co jsme zažili skoro, že v Afghánistánu je to prostě boj za Prahu, v Kábulu, že vyhrajeme a že tam bráníme před tím islamismem tu Evropu a tak dále. Po 20 letech Amerika řekla sorry jako a velice rychle se stáhli. A nyní jako diplomat určitě máte jemný takový smysl pro to, jak Kissinger hovoří o té válce na Ukrajině. Jak o tom hovoří Amnesty International, ale to je jakoby evropská organizace, to nemusíme brát tak vážně, ale i ty lidskoprávní Human Rights Watch z Ameriky, ty říkají pozor, tam už to není spravedlivá válka, tam se děje teror proti civilistům, tam se zneužívá vlastně i polní řád ukrajinské armády, ohýbá se takovým směrem. Takovýhle náznaky jdou z toho Washingtonu, že jo, který už zradil ty Afgánce. Ty lidi jsme museli brát tady k nám do republiky, co překládali, nebo nevím, kolik jich tady je. A to není nic příjemného, že jo? Takže když půjdeme trošku z té diplomacie do té reality, vy si opravdu myslíte, že Ukrajina porazí Rusko a že dostane zpátky Krym a další věci? To přece jako diplomat nemůžete myslet vážně. Takže jaký jsou cíle nás,
když tady mluvíme za Českou republiku, jaký jsou cíle naše v tohletom, to není válečný konflikt, říkají tomu v Rusku ta speciální operace. Válku jsme nevyhlásili Rusku, ani pan Vystrčil nevyhlásil nikdo. Takže jaký jsou ty cíle naše v tomhletom konfliktu? Děkuju. Takže jenom malá vsuvka, děkujeme za ukázku informační války v praxi. A zároveň malá poznámka, kdybyste tady byl přítomen minule, což jste možná nebyl, tak byste měl možnost slyšet pana plukovníka Foltýna, který by vám vysvětlil, jak je to s vyhlašováním války, že rozhoduje faktický stav, nikoli vyhlášení války, tak jako se dělalo v 19. století. Ale prosím, samozřejmě Petr Kolář má prostor a jistě rád odpoví. No, tak z toho, co se odehrálo v Afghánistánu, já žádnou radost nemám, to je pravda. Upřímně řečeno, představoval bych si lepší východisko a lepší konec. Nechápu dodnes, proč jsme tam jako koalice úplně odešli, ale rozhodnuto bylo ve Washingtonu. Myslím si, že se bohužel ukazuje, že my jako Evropa nedokážeme zatím dostatečně samostatně operovat a fungovat. Že pokud se ve Washingtonu rozhodnou z takové operace odejít, že my bychom měli vyhodnotit situaci po svém a říct si, tady zůstáváme, protože alespoň část Afghánistánu můžeme udržet pod kontrolou a můžeme tady právě dosáhnout toho, o čem mluvil asi svého času ten Konrad Adenauer o tom rozděleném Německu. Dát příklad tím, že to někde může fungovat. To se hod stává. Ne vždycky všechno vyjde tak, jak si přejeme. Já k té ukrajinské situaci říkám, že tu válku vyhrají Ukrajinci. S naší podporou, a nevím, jestli dostáhnou úplně všeho, čeho si předsevzali, to znamená, jestli se jim podaří skutečně dobít všechna dnes Rusy okupovaná území, ale určitě tu aspiraci mají a mají správnou. Rusko je země, stát, který jim garantoval územní celistvost a porušil to, co slíbil. Ukrajinci mají naprosto legitimní právo vzít si, co je jejich a i Ruskem uznané, jakože to je jejich. Ta bilaterální smlouva z roku 1997, já to schválně říkám, když si to nahráváte, abyste to tam měl, ta bilaterální smlouva z roku 1997 je součástí mezinárodního práva. A to, že jsem si tady dovolil snít o tom, jak bychom změnili OSN, aby jsme se zbavili práva veta Ruské federace v Radě bezpečnosti, já doufám, že k tomu dojde časem, protože co s takovou Radou bezpečnosti? K čemu je organizace, kde má agresor právo veta? Jenomže k tomu musíme postupně dospět, tak jako jsme na začátku si neuměli představit, že budeme poskytovat Ukrajině zbraně, které ji dnes poskytujeme a ta situace se vyvíjí, tak snad dospějeme i k tomuhle. Každopádně, ať už to dopadne na Ukrajině, takže si vezmou všechno a vzaženou Rusy zpátky do Ruska, všechno, co je jejich, co jim patří, anebo bude dosaženo nějakého kompromisu, musí to být dohoda mezi Ukrajinci a Rusy, nesmí to být rozhodováno o nich bez nich. V žádném případě se nesmí stát, že to dohodnou nějaké mocnosti, které budou o Ukrajině jednat s panem Putinem. Pokud k tomu dojde a Ukrajina se, řekněme, spokojí s tím, že nemá úplně všechno zpátky, co jim Rusové kradou, tak pak je to zase o tom, aby ten, o čem jsem už mluvil, aby ten svobodný svět té části Ukrajiny, která bude pod kontrolou kyjevské vlády, pomohl se zvednout co nejrychleji na nohy. Aby to byla prosperující země, která naváže na to, co bylo před touhle válkou. Země, kde mají svobodné volby, kde dochází k pokojnému předání moci, kde se daří biznesu, kam přicházejí zahraniční investoři, protože tam nejsou okrádáni. A aby to byla země, která bude mít jasnou perspektivu integrace do západních struktur. Nejenom do Evropské unie, ale i do Severoatlantické aliance. Stop. Můžete to vypnout.
Dobrý den, Milan Loucký. Chtěl bych se zeptat na jinou zemi, Turecko. Jak vnímáte Turecko a jeho roli v rusko-ukrajinské válce, případně jaká je vaše vize vztahu Turecka v NATO a jeho další zábory území, protože třeba Krym patřil asi 400 let Turecku. Tak je dobrý to jenom upozornit. Pardon. Já myslím, že Turecko aspiraci vzít si Krym zpátky nemá. Turecko svoji politiku uplatňuje, když už tak v těch turkických územích, které jsou ve střední Asii, ale to není tak, jako že by anektovalo Turkmenistán nebo Tadžikistán, ale že tam má prostě svůj vliv, tak jako v Azerbajdžánu. Já Turecko pořád beru jako našeho spojence. Je to prostě člen Severoatlantické aliance a dlouhodobý aspirant na členství v Evropské unii, což si myslím, že jako je problém opravdu spíš Turecka, že ještě není, protože jsou tady nějaká pravidla, která musí dodržet všichni, kteří do Evropské unie chtějí vstoupit a musí se jim řídit, pak tam mohou být. To bohužel Turecko nedokázalo, ale jakožto alianční spojenec je do té míry cenný, že i když je to země a respektive jejich prezident značně problematický, tak opět, lépe je mít Turecko uvnitř aliance, než vidět sultána v obětí cara. A to by byl, myslím, fatální omyl, kdyby jsme tohle dopustili. Takže to vyžaduje velmi citlivou diplomacii, jak s Tureckem na jednu stranu jednat napřímo tak, aby jsme mu dokázali říct své výhrady k tomu, jak funguje jejich politický systém a prezident Erdogan. Na druhou stranu ho udrželi jako spojence, který nejenom v regionu, ale i ve vztahu k Rusku se ukazuje být do značné míry nenahraditelný a užitečný. Turecká role ve vyjednávání ohledně uvolnění ukrajinských přístavů a propuštění toho ukrajinského obilí je velmi cenná. A zatím to funguje. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, ale myslím si, že opravdu se nemusíme obávat, že by Turecko mělo aspiraci vzít si Krym a krymské Tatary zpátky. Dobrý den, Hynek Stehlík. Já nevím, jestli o tom byla řeč, ale jenom bych se chtěl zeptat, jestli má Rusko i nějaké ekonomické zájmy, jako v pohledu třeba nějakých jako fosilních paliv na Ukrajině nebo těžení něčeho. Vůbec nevím, jenom se ptám. Děkuju. Tam Rusko má samozřejmě zájem o obilí. To je něco, co je nesporné. Jinak nerostného bohatství mají Rusové sami dost, což je, myslím si, jejich problém. Protože vedlo to k tomu, že oni opravdu se nedokázali s tou transformací vypořádat, prostě pohodlně žijou z petrodolarů. A i dnes Evropa, Evropská unie, jim posílá denně 800 milionů dolarů, teda pardon, euro. 800 milionů euro jim denně posíláme za jejich plyn. A bohužel je to tak, když jsem tady položil tu hypotetickou otázku, co máte doma ruského, no tak nemáte nic, asi pokud nemáte raketu nebo kalašnikov nebo ještě nějakou zbytek nějaké vodky, protože oni nic nevyrábí v podstatě, co by bylo konkurenceschopné. Těží a prodávají fosilní paliva. Z toho žijou, na tom je postavená celá jejich ekonomika. Nic jiného konkurenceschopného neprodukují. Už ani jejich zbraně nejsou tak konkurenceschopné, že by byly žádané na světových trzích nějak extra. Dodávají je v podstatě hlavně problematickým režimům, které nemůžou dostat zbraně ze západu, protože máme nějaká licenční pravidla a nějakou etiku. Takže tak. Smutný příběh. Země, která má neuvěřitelnou kapacitu, má skvělé mozky, má úžasné matematiky, fyziky, chemiky. Většina z nich už je někde pryč. Postavili si u Moskvy Skolkovo. To jsem tam byl, když se to stavělo. Že to bude jako ruské Silicon Valley. Nějak zapomněli na to, že ta síla toho Silicon Valley je hlavně v těch mostcích, co tam jsou, že to není v těch budovách, co postaví.
Takže oni mají ulitu bez té perly uvnitř. Nějak tam nemají ty mozky. Ale Skolkovo si postavili. My chtěli jak luči, palučilos jak si kdá. Antonín Fejfar, Akademie věd. Potřeboval bych se zeptat na věc, kterou je třeba se zeptat tady na půdě Univerzity Karlovy, a spojuje dva momenty v tom, co jste říkal. První je, že mladí lidé, kteří na Ukrajině fungují způsobem, který je jinak než předtím, a často jsou to lidé, kteří šli na studia nebo na práci někam do zahraničí, do toho západního světa. V případě Turecka je to vlastně podobné. V případě Turecka spousta mladých lidí už v průběhu řady generací šla také do světa, zdaleka ne všichni se vrátili, ale tu zkušenost mají taky. Ale vypadá to jinak. V čem je ten rozdíl? A sleduje to diplomacie? Protože to mi připadá, že je moc, moc důležitá věc. Děkuji. No, to je otázka, která by si zasloužila asi samostatný rozbor a na to už asi nemáme čas. Já si navíc necítím úplně kompetentní, abych tedy posuzoval něco, co souvisí tak částečně i s nějakou obecnou psychologií davu. Jo, já teda, jako pozor, já psychologii davu vůbec nepodceňuji. To je to, co hýbe dějinami. Když se najde šikovný manipulátor, tak vidíte, co dokáže udělat s kulturním národem typu Německa třeba. Ale obvykle to souvisí vždycky s nějakým ponížením. S pocitem jakoby neuznání. Vlastně Hitler stavil na tom, že ta Výmarská republika byla v úpadku ekonomickém. Vítězné mocnosti Francie a Velká Británie reparacemi donutili Německo k takové hyperinflaci a k takové nezaměstnanosti, že pak mohl přijít pan Hitler a nabídnout něco lepšího. To ponížení těch Němců byla inspirace potom, teda po té první světové válce pro Američany, kteří to udělali po druhé světové válce úplně opačně. Takže z těch úhlavních nepřátel, z toho Německa v Evropě a z Japonska v Asii, udělali své úhlavní spojence tím, že jim pomohli se postavit na nohy, zvednout, žádné reparace. No, pak přišel Marshallův plán, přišla ekonomická obnova, přišla masová investice do budování politického systému, udělali jim politické strany, každá ta politická strana měla svoji vzdělávací nadaci, maličké děti od první třídy se učili, co to je být občan, co to znamená, že to je i odpovědnost, nejenom jenom přijímat, ale také něco dávat. A to je něco, co si myslím, že schází v tom přístupu k Turecku. My prostě jsme, a nemluvím o Rusku, prostě které se bohužel dostalo do drápu pana Putina, místo aby tedy tam přišel nějaký ten osvícenec, ale protože my jsme byli připraveni pomáhat Rusku a spolupracovat s nimi. Já sám jsem byl u toho, když nejenom americký RESET, ale Evropská unie tam posílala jednu delegaci za druhou. My jsme říkali, my vám budeme pomáhat tady tu ekonomiku nějak zvednout, abyste něco vyráběli, aby to bylo konkurenceschopné. On říkal, ne, my chceme jako tu vaši pomoc, ale my si to budeme sami řídit. Tak my to nebudeme tady si nechávat od vás říkat, jak se to má dělat. Protože jste přece říkali, že nejsme poražený, ne, tak my jsme teda ty vítězové, tak my si to... Ale pomáhejte a my si ty prachy rozdělíme. No a v případě Turecka si myslím, že tam je problém, je to velká země s velikým egem, je to Euroázie, která vlastně trpí dodnes jakýmsi pocitem neuznání. A když tam teda ten Atatürk přišel s tou občanskou společností a s tím budováním toho demokratického státu, tak on potlačil tu roli armády výrazně. No, jenomže se mu asi prostě nedostalo potom, nebo těm Turkům se nedostalo toho ocenění, které očekávali za tenhle ten posun. Protože ono to opravdu ještě pořád jako nebylo to, co ten západní standard vyžadoval. Sice byli na nějaké cestě, ale neušli ten správný kus.
A myslím si, že i mezi těmi běžnými Turky, ale i mezi těmi, co jsou potom, co byli na západě, tak ten pocit jakési jako nedoceněnosti nebo nějaký mindrák, komplex méněcenosti vede k tomu, že potom vlastně nemáte tu motivaci dostatečnou. Že se jakoby zaseknete. A že začnete prostě spíš se stavět na zadní. Jako, my jsme měli na vojně takový jednoho pana plukovníka, když jsem byl na vojenské katedře, on vždycky říkal, jak vy k my, tak my k vy. Tak oni to tak mají, jako, že se prostě asi nedokážeme dostatečně z jejich pohledu vcítit do té jejich specifičnosti a mentality, že jim občas dává ten západ najevo ještě ke všemu v jejich případě, že jsou muslimové, to znamená, že nepatří do té civilizace, která tvrdí, že je postavená na těch anticko-křesťansko-židovských základech. A z toho prostě plyne takový ten věčný napnelismus, který tady je. Ale to teď spekuluju. Já nejsem opravdu na to žádný odborník. Já vám říkám jako svůj dojem, svůj pocit, postavený na nějaké zkušenosti, na tom, jak jsem s nimi jednal, mimochodem mají, nevím, jak je to teď, protože teda Erdoganovi se povedlo dát armádě i diplomaci turecké jako pořádný zářez. Ale svého času to bylo tak, že měli velmi profesionální, skvělou diplomaci, to měli propracované na good cap, bad cap, jako ten velvyslanec byl ten hodnej a ten jeho zástupce byl ten zlej. A ty chodili a hudrovali a pak přišel ten velvyslanec, všechno to jako urovnal, no to je jenom můj zástupce. Všechno to měli tak jako vždycky dobře propracované, myšlené byly velmi dobře jazykově vybavení, často měli skvělé školy, Sorbonu, měli Oxford a tak, ale prostě pořád tam byl ten jakýsi problém, který mimochodem, myslím si, a říkalo mi to už mnoho Rusů, cítí Rusové taky, když jsou na západě, že jako ty jejich peníze se na tom západě líbí, že když tam koupí nějakou tu nemovitost nebo jachtu, tak se to jako povede, si to koupí, ale do té lepší společnosti tam jako nepřijmou. No, nedostanou. Takže takový jako problém velkého národa, který si uvědomuje svoji historii výjimečnou, svoji svého času velikost a najednou takové trošku jako neuznání nebo pocit, jako, že jsou opovrhováni. Pardon. Adam. Já předně teda moc krát děkuju, sleduju vás mnoho let a vy jste zázrak, protože vy vůbec nestárnete. Ale aha, já mám doma zrcadlo, pozor. Já se do něj radši nedívám. Excelence, prosím vás, moje profese, kromě toho, že jsem vyučený truhlář, rentgenový laborant a nakonec teda filozof, matematik, já vás prosím, neřekl byste z vašeho pohledu, jaká vlastnost, když jste zabrousil k Lebonovi psychologie davu, a jaká vlastnost teď před volbami je důležitá pro výběr lidí, kandidátů na cokoliv? Myslíte vlastnost? No, kterou hodnotu lidskou byste... Já jsem se zapomněla představit. Vivien Cojková, dítě emigrantů z druhé světové války, narozená v Londýně. Nikdy neemigrovala. No, paní Cojková, vy jste mě tou otázkou trošku znejistila, protože jako je vlastnost kandidáta a potom je vlastnost voliče. Jo. Ideálně, když se to potká, ale... To se často nestává. A my tady máme jeden problém, který já osobně, nebo těch problémů tady máme, pardon, hodně, ale já jeden problém vnímám jako dost fatální a to je vliv internetu na společnost a sociálních sítí na společnost a na tu politickou kulturu, kterou tady máme. Lidi si na tom Facebooku a částečně na Twitteru, ale hlavně na Facebooku zvykli být sprostí a nadávat si a vlastně se to tak trošku přenáší do toho běžného života a pak to vidíme i na náměstích, kdy se fackují a
nadávají si naprosto nevybíravě. A pak se do toho ještě zamotá policie, která si splete svoji roli a je tady prostě malér. Já bych si přál, aby jsme dokázali dlouho, a to není prosím něco, co by se mohlo stát zítra, ale asi to není ani vlastnost, jako spíše to, nebo ta vlastnost by měla být odpovědnost. Jo? Odpovědnost toho občana, který vnímá svoji roli ve společnosti jako spolumajitele té země, jako hospodáře, kterému na ní záleží, a který to nebere tak, jako že je tady od toho, aby se nechal koupit. Protože ono, bohužel ta demokracie má tu tendenci trošku deviovat do oligarchie. Jako máme ty ekonomické cykly, tak já sám tak vnímám takové jakési podobné cykly společenské, kdy padne nějaká ta diktatura, vznikne ta demokracie. Teď v té demokracii máte nejenom občany, kteří přemýšlí, ale které to i bolí, to přemýšlení, ale mají stejné právo volit jako ti ostatní. Hlas toho méně odpovědného, přemýšlivého má stejnou hodnotu jako hlas toho odpovědnějšího. No teď to vystihne dobře nějaký ten člověk, který má ty peníze a má prostředky, třeba mediální, a začne jako s tím dobře pracovat. A teď těm lidem slíbí modré z nebe, ty lidé tomu uvěří, protože to je přece hezké, jako slibem neurazíš, tak já si to nechám slíbit. Jestli to splní, nesplní, to už jedno, ale ten slib je pěkný, tak on mi slíbí, že se budu mít pořád líp a líp a jenom dobře a že on to zajistí, tak já mu to tam hodím. A teď tenhle ten dotyčný slibovač vyhraje volby a začne uplatňovat ten svůj vliv i na instituce státu. Ty instituce státu, kam třeba patří mimo jiné policie, najednou začne infiltrovat a ovládat. A už se z toho oligarchy, který tedy oligarchizuje tu demokracii, začíná pomalu stávat despota. Ten despota ovládá už ty instituce, které by měly tomu demokratickému státu sloužit pro zachování svobody a demokracie, tak on je najednou ovládá. A to další fáze už je to, že z něj je tyran. On už jako nepotřebuje žádné volby, on už to prostě má obšancované a pak se to zhroutí a přijde demokracie a tak se nám to jako zase třeba opakuje. Takže já bych byl rád, abychom dokázali tohleto vysvětlovat čím dál tím více lidem, kteří budou těmi občany, jejichž odpovědnost se projeví nejenom v těch volbách, ale i v tom průběhu mezi volbami, kde jako se budou snažit prostě jeden každý působit tak trošku jako misionář na to své okolí. Že ovlivňují ty další, že se jim snaží to vysvětlit. Začněme u svých dětí, veďme je k tomu, že oni tady budou vyrůstat a chtějí tady žít, nebo chtějí někam utíct, ale kam, pokud ten svět celý bude zpět k té oligarchizaci a potom k té despoci a tyranii, tak už nebude kam utíct. Takže vlastnost, no řekl bych odpovědnost za svobodu, kterou máme, spoluodpovědnost za to, v čem žijeme. Jinak se nám může stát, že se jednoho dne probudíme zase do nesvobody. Ono to dnes už není naštěstí tak jako lehké ten systém zničit, protože jsme součástí nějakého vyššího celku, zaplať pánbu. Ale ono se to děje i v jiných zemích. Podívejte se, jak se vyvíjí volby v některých těch částech světa. A tady se vracíme zpátky k Rusku jako zemi, která dokáže velmi dobře uplatnit to staré známé římské pravidlo rozděl a panuj. V těch britských volbách o Brexitu dnes už je prokázáno, že Rusové podporovali obě strany toho konfliktu. Protože čím víc je vyexitují, jak si naštvou, tak o to víc prostě ten příkop je tak hluboký a vykopaný, že už pak nemůžete ho snadno zakopat. A ty lidé se přestanou respektovat a tolerovat. Začnou se nenávidět a napadají se. A tam už potom je to velmi... Když se podívejme, co se děje na náměstích tady, jako ty lidi se prostě perou. Takže s tím musíme zacházet opatrně. A chtělo by to prostě... Já tvrdím, že jako je rozdíl mezi vzděláním a vzděláváním.
A tam jsem zajedno s panem profesorem Přibáněm, kterého si moc vážím, máme se snad rádi. Tam to je tak, jako on říká, že vzdělání je to, co prostě dosáhneme ve škole, že máme na to ten papír, ten diplom, dosáhli jsme nějakého vzdělání. A pak je tady vzdělávání, a to je občanská ctnost, to je nekonečný proces, to nikdy nekončí, never ending story, musíte se pořád vzdělat a chtít to a vést k tomu tu mladou generaci, aby to brali jako občanskou ctnost, že to je vlastně sexy se vzdělat. Ne, že bejt sexy, bejt blbec, ale člověk, který přemýšlí a hledá, verifikuje informace. Takže já ještě jednou mnohokrát děkuji panu doktorovi Petru Kolářovi, že mezi nás přišel a že s námi strávil svůj čas. A vám všem, že jste přišli. Děkuji.